Vážení cestující, zpožděný osobní vlak číslo 4481 společnosti České dráhy ze směru Oslavany, pravidelný příjezd 17 hodin 55 minut, přijede k prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Radostice, Střelice, Střelice Dolní, Troubsko a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 56 minut. Ve vlaku je povolena rozšířená přeprava spoluzavazadel, především jízdních kol. Vlak je sestaven z historických vozů. V tomto vlaku platí globální jízdné. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vlak dále pokračuje ve směru Radostice, Střelice, Střelice Dolní, Troubsko a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 56 minut.